3D Entertainment Distribution vás zve na pozoruhodnou cestu do doby ztracené 200 milionů let v minulosti. Připojte se k Julii, mladé ženě s velkou fantazií, a zažijte pravěký svět ve zcela novém rozměru. Prozkoumejte úžasný vesmír pod hladinou, obývaný obrovskými tvory, kteří vládli oceánům dávno předtím, než si dinosauři podrobili souš. Přijďte se podívat, jak ožívá věda, a připravte se na setkání tváří v tvář s pravěkými vládci moří. T-Rex 3D. Výprava do časů dinosaurů. Právě nyní v IMAX 3D.